Ahoj lidi, tady je Buvolik. Ahoj, ahoj. Zdravím vás. Syn a táta. Táta a syn. Je to naše první video, naše první hra. A sledujte, jak to pěkně vytřískáme. To je neuvěřitelná záležitost. Podívejte, načítá se, chobotnice jede, beru káru. Nemám žádnou zbraň. To nevadí. Musíš to dát. Ale bym, jeden do vzduchu. Hele, do zelenáče. Bym, zelenáč do vzduchu. No, já nemám žádný zbraně. To nevadí, tak to dáme, hele. Ani žádná perlu, nic. A slyšel jsem o nových rukách, který, když prostě míříte, tak máte štít, ale ne úplně. A